a vás vítám u dnešního videa. Dnešní video od Pitbike. Pitbike 125 kubíků. Teď ho nechám zahřát, jsem to teďka startnul na sytič, už je vlážný. Takže si vyjedu. Budu jezdit tam tím směrem. A uvidíme co. Takže máme tady dva bajka. Na jedničku rozjezdeme. Sidič je doufám vypnutý z kontrolu. Já myslím, že jo. Že spojku, ať ji nespálím. Ano. Ty vole, ale možno, že mi ji spálím, ale to by se nemělo stát. Ty vole. Na trojku rozjezd. No, lidi, už to vypadá docela dobře. Já budu jezdit tam. Já parkovat, ještě nedal.
mám nové lanko, to předtím ší se zlomilo, prostě se urvalo. Ne to kování, ale to lanko prostě normálně bylo prasklé uprostřed. Ne uprostřed bovdenu, ale na konci, tady se to normálně prorvalo. Já nevím proč. A tady to nové, úplně v klídečku, jo. Jede úplně potichu, ventily jsem se řídil, protože mi cvakali, jak byly nové, nevím proč. Takže pokud se ti video líbilo, daj mi like. Odběr, no. No, prostě 6.